Ano. Co je na 7? Televize. A co v nich ty televize je? Šemínka, Vochumurka, děti. A my se hrozně pletou. Kdo mi poví, který z nich je ten velký a hubený? Muchomurka je ten malý a ten velký je ten křemílek. Tak já si to budu pamatovat, dobře. A víte, jak se jmenuje ta kytička? Co je vedle jahody? Tulipán. Potom je jahůdka, tu máme rádi, vidíte? Ježička jste mi říkali. A potom je tam děti takový nějaký, nevím, jitrnice, to je výborně. A kdo už je do jitrnice někdy? Já. Dobře, tak. Potom tam máme jogurt. Potom tam máme nějaká ptáčka, co to bude? Labuť. Potom tam máme něco, čím jste možná letěli na dovolenou. Letadlo. Potom tam kluk líže, co to bude? Lízátko. Když taťka musí něco dělat, tak lopatu. A když někdo špatně lupa bytí,